to jako? A co je to? Úkolem, kolem kterých jste právě prošli a udělejte stejný počet řepků. Ježiš. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8, 9. A není tady ta 1, 2? Ne. Ne, 9. 9. A Tak počkáme, až přejedeme, ale si tady nedřepovali. Jsme se zbláznili. 50 korun. Počkej, já to něj. Pojďte někam sem. On to stejně nedrží. No. To chtělo, no. Ten... Tak to povedz za šňůrku na větvičku. A s výskokem nevím výskoku. To já nevím, tak asi. Výskokem neudělám. Tak. Kolik máme dělat? 5. 2. 2. 2. Tak co? Jakmile se zvodnu, tak si prdnu. Teď. 1. 2. 3. Ty máme to akorát. My jsme si ho mohli stopnout, ne? Já